Vítejte, přátelé! Tomu by člověk nevěřil, ale už je tady zase čtvrtek a s ním monitor, poutník po mediálním prostoru. Než ale nahodíme motory, tak musíme popřát, a to tímto děláme, všem dnešním oslaventím s křestním jménem, jako již po několikáté za sebou, slovanského původu. Dnes je to Božena což je česká varianta jmen Benedikta, Dorota Beatrix či Beáta, to jest blahoslavená, neboli bohem obdařená. Tak tedy i vás, boženky, vítám na palubě a odpouváme. Nedá mi to a jako již několikrát opět začnu za velkou louží a opět si vezmu k ruce Paula Griga Roberce. Dnes to ale bude velice krátké, Paul Greg Roberts na svých stránkách už 29. ledna uveřejnil článek, nebo glosu, jak chcete, kterou nazval Bůh nás před vzdělanou mládeží. A že to vyšlo už 29. To přece nevadí. Monitor nejsou zprávy. Tak tedy. Když jsem byl studentem na univerzitě, heslem liberálů byl citát připisovaný Voltérovi. Nesouhlasím s tím, co říkáte, ale budu k smrti bránit vaše právo to říkat. Liberálové použili tento citát jako svolení k dekonstrukci rodiny, společnosti, náboženství a systému víry, který držel různorodou americkou populaci pohromadě. Dnešní liberálové chtějí umlčet a dokonce zatknout každého, kdo s nimi nesouhlasí. Sociální média blokují a ruší všechny, kteří vybočují z oficiálních verzí, a to dokonce i odborníky, členy Kongresu a prezidenta Spojených států. Amazon, Apple a Google vytlačují alternativní sociální média, znemožňují jejich existenci tím, že jim odpírají služby. Američané přicházejí o práci kvůli tomu, že jsou podporovatelé Trumpa, a dokonce i za to, že používají rodná zájmena, která ti to idioti neschvalují. V rámci univerzitního života jsme se dostali do bodu, kdy neznalý student přijatý jen na základě splnění kvót má větší autoritu než uznávaný badatel nebo vědec a může nechat badatele nebo významného vědce prošetřit, sankcionovat jeho vlastní univerzitou. Totální neentita může zničit osobu, která dosáhla celoživotních úspěchů jednoduše na základě toho, že se neentita urazila. To je dnešní západní svět. Kdo zbývá, aby to bránil? Zemřel za to. A co je vlastně to? Hodnoty jsou pryč, systém víry je rozpuštěn. Propaganda zaměřuje naši pozornost na Rusy, Číjany a Iránce. Skutečné hrozby pro naši existenci řídí naše životy. Žijeme v metexu jejich samoučelných lží. Jasným důkazem toho, že liberálové vytvořili nový temný věk, je požadavek studentů Harvardu, aby univerzita odebrala titul Trumpovým příznivcům. Univerzitní život už opustila veškerá soudnost. Soudnost je nahrazena slepou nenávistí, emoce vládnou. Ti, kdo říkají pravdu, jsou nepřátelé lidu. Tak to byl Paul Grey Roberts. A ve Spojených státech ještě jednou zůstaneme, protože brouzdat se okolo jejich břehů je velice poučné. Dal Sakel napsal a zvědavec pořídil překlad článku: S Bidenem v Bílém domě musí nyní Kreml přeřadit rychlost. Sluníčkáři mě opět upozornili na to, že v případě zvědavce se jedná o web, který se podílí na šíření konspiračních teorií. Ještě, že to pravidelně dělají. Člověk alespoň hned ví, kde se něco dozví, na rozdíl od webů, které jsou pod jejich vlivem. Tak jdeme na to. Nejdříve začnu jedním vysvětlením. Když mluvím o Bidenovi, nemám tím na mysli tu plíseň, abych použil trefný výraz Toma Longa, která se nedávno dostala do Bílého domu, ale kolektivního Bidena, což jsem definoval takto. Kolektivní Biden, to je součest následujícího, přímé osazenstvo Bílého domu, loutkáři Demokratického národního výboru, válečná lobby, Deep State, americká nomenklatura, izraelská lobby, tří písmenkové agentury, zábavní lobby, tedy Hollywood, Korporační média, Big Pharma, americký vězeňský průmyslový komplex, vyšinuté feministky, protiběloští rasisté, skutečně fašističtí pseudoliberálové a tak dále. Seznam je nekonečně dlouhý. S tímto objasněním se nyní podívejme na to, proč by Rusko mělo v roce 2021 přeřadit rychlost. Začněme tím základním. Rusové často říkají, že američtí politici se mění, ale americká politika nikoliv. Na tom je hodně pravdy. Viděli jsme to velmi jasně u Obamy i Trumpa. Oba slíbili rozsáhlé změny, přesto do značné míry pokračovali v politice svých předchůdců, při nejmenším zahraniční politice. V určitém ohledu byste mohli tvrdit, že to je normální a dokonce žádoucí. Pro režimní volavka by říkala asi něco v tomto duchu. Nuže, to je normální. Priority národní bezpečnosti USA se nemění s každou administrativou. Takže to všechno dokazuje, že bez ohledu na to, co jakýkoliv kandidát slíbí během kampaně, jakmile bude jednou v úřadě, uvědomí si tvrdou realitu těchto slov a poté bude jednat podle toho stejně jako jeho předchůdci. Tento argument však je naprosto chybný, protože zcela ignoruje vůli Američanů. Nezapomínejme na to, že lidé hlasovali pro změnu pokaždé, když dostali příležitost, ať už to byl Obama nebo Trump. A předpokládá, že pouze ti zasvěcení si uvědomují a vědí, co musí udělat. Tento druh logiky je typickým pro elitářství vládnoucích tříd ve Spojených státech. Je také ignorována skutečnost, že zatímco jsou američtí prezidenti ve skutečnosti loutky, figurky, tak během své kampaně předstírají opak. Pokud jde o volby, které se v USA konají každé čtyři roky, není to nic jiného než velkolepá brainwashingová show, jejíž jediným účelem je poskytnout lidem iluzi, že mají moc. Prezidentské volby by se mohly konat každé dva roky. Nebo dokonce každý rok, ale nic by to nezměnilo na skutečnosti, že Spojené státy jsou plutokratickou diktaturou s mnohem menší mocí lidu než kterýkoliv jiný stát na kolektivním západě. Ve skutečnosti je výše uvedený argument jen malým fíkovým listem, který se snaží zakrýt nepopiratelný fakt, že ve Spojených státech nevládne jedna osoba, ale třída v marxistickém slova smyslu. Osobně této vládnoucí třídě říkám americká nomenklatura. Zatímco obama i Trump předstírali, že chtějí skutečnou změnu, oba tuto šanci ztratili za předpokladu, že to skutečně chtěli, o čemž pochybuji. Neboť neudělali to, co Putin, když přišel do úřadu, rozdrtil ruské oligarchy jako třídu, někteří upechli do zahraničí, někteří zemřeli, někteří o všechno přišli. A někteří souhlasili, že budou hrát podle nových pravidel Putina. Obama, co by nevýrazný a bezpáteřní prodejce automobilů, pravděpodobně nikdy ani neuvažoval o tom, že by skutečně podnikl nějaké kroky proti americké nomenklatuře. Trump, co by pompézní narcista, si možná pohrával s myšlenkou, že ukáže, kdo je tady šéf. Ale tomu vydrželo tak jeden měsíc. Dokud americká nomenklatura nepřinutila Trumpa vyhodit Flynna, všechno, co se dělo potom, už byl jen prudký pád. Každopádně jde o to, že bychom neměli očekávat obrovské a rozsáhlé změny od jakékoliv vlády, jelikož nejlepším indikátorem budoucího chování je minulé chování, měli bychom předpokládat, že většinou se stane spíše to stejné, možná ještě něco horšího o čem mluvím. Zde je částečný seznam spíše toho stejného. Za prvé, další očerňování Ruska, Rusů a všeho ruského ze strany západních médií, která nejsou tak rozmanitá a lžou jednotněji, o čemž si Goebbels nebo Suslov mohli nechat jen zdát. Můžete si to představit jako celospektrální rusofobii. Za druhé, ještě více sankcí proti všem ruským zájmům, ekonomickým, politickým a tak dále a celosvětově. Spojené státy to vidí čistě jako hru, v níž vždy jeden získá a druhý ztratí, kdy jakákoliv ztráta ze strany Ruska, nehledě na to, jak okrajová a drobná, je vítězstvím pro anglosionistické impérium. Za třetí, návrat k vojenským raketám a leteckým útokům ve stylu Obamovy éry. Pravděpodobně ne na ruské cíle. Sice Hillary to podporovala, ale nyní by to bylo mnohem nebezpečnější než před pěti lety. Ale určitě na ruské spojence, jako je Sýrie, včetně útoků na iránské a venezuelské lodě na volném moři. Za čtvrté, Opětovné způsobování drobných útrap ruským diplomatům a občanům, stejně jako v Obamově éře. Cílem není dosáhnout něčeho významného, ale spíše ukázat, že Rusko je slabé a nemůže nám bránit v tom, abychom s ním zacházeli jako s mocností třetí kategorie. USA ve skutečnosti nemůžou dělat nic, co by Rusku skutečně ublížilo, takže stejíček sám obrátí svůj vztek proti těm několika diplomatům a dokonce i civilistům, které může nechat unést, uvěznit, vyhostit, sankcionovat, vydírat, kterým může vyhrožovat a tak dále. Za páté. Na ruských hranicích budou ještě více řinčet zbraně. Zcela očekávám, že americké síly budou rozmístěny v pobaltských státečcích trvale nikoli na základě rotace. Letadla USAF a lodě námořnictva Spojených států budou i nadále obtěžovat ruskou obranu pod zámínkou klidného proplutí, svobodné plavby a tak dále. Za šesté. Vzhledem k tomu, že Bidenova administrativa je výčet židovských a ukrajinských extremistů to je tedy kombinace a protože Biden se osobně angažuje na Ukrajině spolu se synem Huntem, Můžeme také očekávat rychlý úpadek politické situace na Ukrajině a dokonce ještě více provokací než za Trumpa. Jak sami říkají, tito lidé budou bojovat s Ruskem až do posledního Ukrajince. Nic z toho nebude mít žádný přímý dopad na Rusko. To však neznamená, že by Rusko mělo i nadále předstírat, že je to jako obvykle, a přijímat ránu za ranou. Proč? Z mnoha důvodů. Za prvé, existuje spousta důkazů o tom, že ruský lid už začíná být otráven tím, co vnímá spíše jako slabý, neli ubohý postoj ruských představitelů, zejména vůči neustálé záplavě drobných a obtěžujících opatření proti zájmům Ruska. Lidem na západě se tohle nikdy neříká. Konec konců posláním korporátních médií není informovat. Ale vlastenecká, v vlastenecká opozice vůči Kremlu je mnohem nebezpečnější, než právě ta beznadějně zdiskreditovaná prozápadní liberální opozice. Nyní se pravidelně objevují výzvy po mnohem energičtějším zakročení, také od spíše mainstreamových politiků. Za druhé, existuje rovněž spousta důkazů o tom, že Bidenův gang bude chtít nejen plně obnovit politiku Obamovy éry vůči Ukrajině, tedy vyvolat více násilných incidentů, podpořit ukrajinské nacisty, ale že tato politika bude nyní rozšířena i na Bělorusko. Fakt, že tato politika pravděpodobně neuspěje, neznamená, že by nejlepší reakcí Ruska mělo být udržování pozice počkej a uvidíš. Je celkem zřejmé, že jakoukoliv formu zdrženlivosti ze strany Ruska si západní propagandistická mašinérie vysvětluje jako slabost. Jakákoliv další zdrženlivost způsobí, že pro Rusko a pro Putina osobně budou věci ještě horší a nebezpečnější. Jinými slovy, v této době zdrženlivost pouze vyvolá větší agresy. Za třetí, Navíc rok 2021 je rokem ruských parlamentních voleb. Bez ohledu na to, co Rusko udělá, nehledě na to, jak transparentní nebo nesfalšované volby budou, Západ využije této příležitosti k pokusu o násilné nepokoje v ulicích Ruska ještě před volbami a po volbách Západ prohlásí, že ruské volby byly nedemokratické a bude nadále pokračovat v podporování správných demokratických aspirací ruského lidu, zejména ruských homosexuálů, samozřejmě, a tak podobně. A za čtvrté, na závěr je docela jasné, že Bidenův kabinet združuje smetánku sionistických rusofobů z amerického Deep State. Tito lidé se vyznačují následujícími velmi nebezpečnými rysy – narcistická a mesiářská, rasistická sebeláska, rasistická nenávist vůči celému lidstvu, nařízená Bohem, osobní rodinná minulost vyznačující se nenávistí k Rusku, hluboká angažovanost v mnoha ukrajinských korupčních schématech, téměř naprostá neschopnost chápat důsledky a povahu války v kombinaci s klamnou vírou v nezranitelnost a beztrestnost přičemž to první není pravda, to druhé ano, tedy alespoň do posud. A tak dále. To je velmi nebezpečná kombinace bez přehánění. Pravdou je, že pseudoliberálové patří k nejnebezpečnějším tvorům na světě. Ano, jejich současná geopolitická sada nástrojů, USA a anglosionistické impérium, je slabá ale to neznamená, že Rusko nebo zbytek světa může tyto nebezpečné psychopaty jednoduše ignorovat. Dobrou nebo dokonce vynikající zprávou je, že Trump dal Rusku další čtyři roky, aby se připravilo na to, co přijde potom, a že tandem Rusko a Čína je dnes v mnohem lepší formě, než byl před čtyřmi lety. Například vnitřní bezpečnost Ruska je nyní zdaleka nejlepší, o čemž svědčí skutečnost, že na ruském federálním seznamu hledaných osob není žádný čečenský státní příslušník. Samozvaný poslední emír Kavkazu Aslan Biltukájev byl zabit 20. ledna, což umožnilo Ramzanovi Kadyrovovi vyhlásit úplné vítězství nad terorismem. Jednoduše řečeno, každý Čečenec, který se kdy v Rusku dopustil teroristického činu, byl identifikován a nyní je buď mrtvý, většina z nich, nebo uvězněný, pouze několik. Navzdory těmto úspěchům si nejsem jistý úplným vítězstvím na terorismem, protože v několika regionech Ruska stále existují násilné skupiny. Kromě toho, kdyby se speciální jednotky o skavosti, to jest USA, Izrael a Saudská Arábie, někdy se k ním přidružuje země, kterou mnoho Rusů považuje za slabou Británii, rozhodli znovu zažehnout povstání v Rusku, mohli by mít při nejmenším nějaký úspěch, zejména z počátku. Ruská federální služba bezpečnosti, federální ochranná služba, by raději neměli stahovat své hlídky, a to především v Dagestánu, na Dálném východě, na Krymu a v Moskevském regionu. V čistě vojenských termínech je Rusko zcela nedosažitelné pro ozbrojené síly Spojených států, a to i v případě, že připočítáme EU na to. O tomhle jsem již napsal hodně, proto zde nebudu nic z toho opakovat. Postačí říci, že Rusko má nyní nejlepší ozbrojené síly, jaké kdy za poslední desetiletí mělo, zatímco USA mají obrovskou, skutečně groteskně nafouklou armádu, ale ne takovou, která by dokázala něco jiného než zabíjet, a to většinou civilisty. I když se podíváme jen na jaderné strategické síly Ruska, tak ty jsou nejméně o deset let, neli před západem. Je to poprvé od druhé světové války, kdy je Rusko tak mocné, že nyní může sklízet mnoho výhod, které mu přináší vojenskou bezpečnost. S tím, co zde bylo řečeno, mohu nyní prohlásit, že jsem vždy osobně bránil to, co nazývám zdrženlivost Kremlu. A to z prostého důvodu. Když se podívám na celkovou moc, nejen vojenskou Ruska a anglosionistického impéria, stále vnímám to druhé jako mnohem silnější. Avšak musím uznat, že trend tohoto vztahu je pozitivní, to znamená, že za posledních zhruba deset let se Rusko stalo mnohem, mnohem silnější, zatímco USA a Imperium se staly mnohem, mnohem slabší. Během Bidenova prezidentství se tento trend pouze urychlí. Nyní nastal čas, aby Rusko přizpůsobilo svou politiku této nové realitě. Úplně první věc, kterou by měl Kreml změnit, je jazyk, retorika. Ano, zdrženlivost je dobrá věc, zvláště když mezi možnými důsledky jakékoliv krize může být eskalace do totální války, ale zdrženlivost nemůže být cílem sama o sobě. Například když USA a NATO objektivně představují svou protiruskou hrozbu, už jen proto, že jsou slabí a mohou spolehat pouze na to, že ochrání jejich jaderné zbraně. Stejně tak ohavný banderastán, který ukrajinští nacisté vytvořili ze staré dobré Ukrajiny, není pro Rusko vůbec žádnou hrozbou. Proč tedy vážně neutáhnout pár ekonomických šroubů, aby ukrajinští nacisté měli pocit, že jejich nikdy nekončící prout urážek a prázdných hrozeb Může mít nějaké důsledky? Další věc je, že Kreml potřebuje spojovat silná slova se silnými činy. Právě tuto neděli, rozumí se tím 24. ledna, se Velvyslanectví USA v Moskvě zapojilo do otevřeného koordinování malých, ale násilných a nezákonných nepokojů v Moskvě, stejně jako to udělal kanál Nexta Telegram v Bělorusku. Jak na to reagoval Kreml? Ruské ministerstvo zahraničí nařídilo americkým diplomatům, aby se dostavili do budovy ministerstva zahraničí a dali jim notu s důrazným protestem. A to je vše? Myslím si, že všichni na americkém velvyslanectví v Moskvě kašlou na ruské protesty. Pokud něco tak američtí diplomaté se při každém takovém protestu pravděpodobně jen dobře zasmějí. A každý ví, včetně ruských diplomatů, proč se tedy drží tak chabé komunikační linie. Ruské námořnictvo nedávno poskytlo velmi dobrý příklad toho, jak dobré slovo může mít mnohem větší účinek, když je podpořeno nějakou dobrou akcí. Vzpomeňte si, když ze všech možných příkladů Americký torpédoborec USS John McCain nedávno narušil ruské námořní hranice. Ruské námořnictvo nařídilo torpédoborci, aby se stáhl, ale dodalo, že velká ruská protiponorková loď v západní terminologii torpédoborec admirál Vinogradov do jejich torpédoborce McCain narazí, pokud nebudou toto varování respektovat. Netřeba dodat, že McCain velmi rychle zmizel. Námořnictvo Spojených států již podobnou situaci v minulosti zažilo. Problém s naražením, při nejmenším pro námořnictvo USA, spočívá v tom, že stěží můžete odpovědět zahájením palby, neboť to by bylo skutečně sebevražedné, přímo v ruských vodách a poblíž silně opevněného ruského pobřeží. Pokud jde o Rusy, tak ti jsou dost šílení na to, aby to udělali. I když by jejich loď byla menší, zeptejte se jakéhokoliv amerického námořníka, který sloužil na americké ponorce. Oni s tím mají zkušenosti. Pravda je jednoduše taková, že ruští námořníci to myslí vážně, tedy bránit svou zemi. Zatímco američtí námořníci, no, jak bych to měl říci, skutečně hodně chtějí ukazovat svou vlajku a bránit principy, ale ne v případě, že by se mohli vážně zranit. To je prostě fakt. Z ruského pohledu vstup do armády znamená, že je třeba akceptovat s tím související bolest a smrt. Tisíc let válčení skutečně zanechalo otisk na ruské kolektivní psychice. Poznámka. Mimochodem, Spousta američanů ráda opakuje tato památná slova, která pronesl generál Patton. Žádný bastard nikdy nevyhrál válku tím, že by zemřel pro svůj zem. Vyhrál ji tím, že donutil jinýho pitomce, aby on zemřel pro tu svou. To je čistý aforismus a velmi se hodí k typicky americkému pohledu na válčení. Je to ale téměř naprosto chybné. Jak by vám řekl Každý ruský, iránský nebo hezbalářský bojovník. Tohle není ten pravý způsob, jak vyhrávat války. Ve skutečnosti je tohle způsob, jak je prohrát. A to je důvod, proč domělí pitomci znovu a znovu dávají americkým jednotkám na frak. Přinejmenším nyní je nejvyšší čas na to, aby se snížil počet amerických úředníků v Rusku. Mluvím samozřejmě o diplomatech, ale také o celém zvěřinci dobrovolníků, nevládních organizací a samozřejmě nejvíce o amerických novinářích a kreditovaných v Rusku. Snížením jejich počtu bude pro federální ochranou službu snaží bedlivě sledovat ty ostatní. Dále bych také ukázal velkému počtu hostů EU dveře. Konec konců, proč je zdržovat v tom děsivém putivě Mordoru? Pošleme je zpět na svobodu, o kterou se očividně tolik starají, přinejmenší tehdy, když jsou v Rusku. Pokud jsou v Paříži, Berlíně nebo Rotterdamu, tam už je to tolik nezajímá. Poznámka. Upřímně řečeno, lídři EU dočista zešíleli. EU nyní vážně uvažuje o tom, že by zrušila téměř dokončený plynovod Nord Stream 2 kvůli nesmyslům ohledně Navalného. Obětovat projekt v hodnotě několika miliard dolarů, který má zásadní význam pro hospodářství EU, kvůli osudu jednoho naprosto neinspirujícího a falešného pseudodizidenta, jehož podporuje v Rusku méně než 1% lidí, jak ukazuje miniaturní dav lidí, který se na jeho podporu násilně zbouřil. Lídři EU nejsou ani schopní ocenit, že Rusko potřebuje Nord Stream 2 mnohem méně než EU, protože hlavní plány Ruska v oblasti plynu jsou plně zaměřeny na Čínu. Rusové mají ohledně těchto výhrůžek ze strany EU dobré přirovnání. Snažit se vyděsit ješka bosou nohou. Podle mého názoru by EU potřebovala zvýšený dohled, aby nespáchala sebevraždu. Upřímně řečeno, celá tato západní fauna si zvykla žít v Rusku, přičemž si vydělává na živobytí tím, že nenávidí Rusko. V osmdesátých letech z toho většinou vyšli dobře, v 90. letech jim to zcela vyšlo a za posledních 20 let toho Kreml udělal žalostně málo, aby to změnil. Myslím si, že poselství, lidé ze západu milují poselství, z Kremlu by mělo znít prostě: Žít a pracovat v Rusku není právo, ale privilegium. Pokud se neumíte chovat, tak jste přesáhli dobu, kdy jste tu vítáni. V současné situaci by západ z tohoto druhu politiku ztratil mnohem víc než Rusko, zejména proto, že ruští diplomaté byli již vyhoštěni. A budovy ruských konzulátů byly protiprávně uzavřeny. Další věc je, že Rusko musí reagovat na hru USA, v níž vždy jeden získá a druhý ztratí, ale nikoli přijetím takové logiky. Hlavní problém s nastavením této hry spočívá v tom, že je extrémně nehospodárná. Strana, která je do hry zapojená, musí vynaložit spoustu času a úsilí ve snaze popřít jakékoliv vítězství druhé strany, dokonce i mírně pozitivní vývoj. Rusko by místo toho mělo sestavit přesný seznam zranitelných a důležitých cílů Impéria a poté zaměřit své zdroje a energii na odepření a zamítnutí těchto cílů. Takovéto plně soustředěné úsilí je mnohem efektivnější než jakési otravování celého spektra, což obvykle dělají USA. Dobrá zpráva, při nejmenším pro Rusko, je, že USA jsou zranitelné i slabé, a to jak ekonomicky, vojensky, kulturně, tak i sociálně. V jaké oblasti chcete? Pokud jde o impérium, to je již nějakou dobu mrtvé jednoduše přestalo před nějakou dobou fungovat jako impérium. Opět lze říci, že tato realita je pečlivě ukryta v tom, čemu říkám zóna A, ale v zóně B to všichni vědí, i když předstírají opak. Poznámka Ideální místo, které by pomohlo Rusku k významné změně, by byl Irán. I když jsou Iránci extrémně sofistikovaní hráči, jak jejich diplomaté, tak armáda nutně potřebují pomoc Ruska, zejména v takových oblastech, jako jsou systémy včasného varování, zaměřování, radary, které dohlédnou za horizont, protivzdušná obrana, pozemní i letecká, protiponorkové zbraně, pobřežní obrana a tak Pokračovat můžete sami. Irán je zdaleka nejdůležitější zemí na středním východě a proto je neustále ohrožován o soulaskavosti. Rusko dosud nepřijalo strategické rozhodnutí poskytnout Iránu tyto prostředky, aby bylo v bezpečí, alespoň částečně, aby mohli v případě potřeby vyvinout tlak na Teherán. Ruské a iránské cíle v Sýrii jsou do jisté míry podobné, ale také v něčem odlišné. A konečně Kreml se musí začít více věnovat argumentům vlastenecké opozice. Za prvé, hodně argumentů této vlastenecké opozice je správných, takže rozumné by bylo vyslechnout si je. Za druhé, některé z těchto argumentů jsou chybné, ale nelze je ignorovat. Tyto argumenty vyžadují protiargumenty. Jednoduše předpokládat, že ruský lid bude vždy za každou cenu podporovat Kreml, je klamné a nebezpečné. A konečně, některé z těchto argumentů jsou založeny na mylných představách a slouží pouze zájmům bloku USA, EU, NATO. Fakt, že jim někteří Rusové upřímně věří a šíří je, je nebezpečnou známkou toho, jak snadno některé části ruské společnosti ještě podléhají americkým psychologickým operacím, sdělujícím jen vybrané informace. Z tohoto důvodu musí Kreml změnit PR politiku, která je upřímně řečeno zastaralá a někdy dokonce toxická. Poznámka. V současnosti existují v Rusku tři základní druhy opozice. Falešná opozice v Důmě, která hodně mluví, ale v zásadě podporuje Kreml. Nesystémová proamerická EU opozice, která pravděpodobně mluví za 1% ruského lidu, a nesystémová vlastnecká opozice, která je také poměrně malá, ale která skutečně potřebuje zastoupení v dumně a měla by se stát součástí systému institucí, na rozdíl od současné one show Ruska. V žádném případě nenavrhuji, aby Rusko začalo s konfrontací nebo provokací. Rusko jen potřebuje být méně diplomatické a mnohem důraznější při obraně svých zájmů, to pro změnu znamená dvě věci. Ruští představitelé musí při jednání se západními imperialisty změnit svůj poněkud zdrženlivý a ostýchavý tón. Za druhé, ruští představitelé musí podpořit svá slova skutečnými, měřitelnými činy. Závěr: poučit se ze svých chyb. V dějinách ruské mnoho případů, kdy diplomaté jednoduše promarnili své úsilí a úspěchy, kterých dosáhla ruská armáda. Ruská armáda z toho důvodu používá řečení, krev některých byla prolita kvůli nekompetentnosti ostatních. Jiná verze, někteří se museli stát hrdiny, aby napravili to, co způsobili zbabělci. A konečně, pokud existuje v ruských dějinách jedna věc, jejíž pravdivost se ukázala nadevší pochybnost, pak je to ta, že vnitřní nepřítel je mnohem, mnohem nebezpečnější než ten vnější. Vždy jsem tvrdil, že Impérium a Rusko jsou ve válce při nejmenším od roku 2014. Není to samozřejmě čistě vojenská třetí světová válka, ale válka. Která je z 80% ekonomická, z 15% informační a pouze z 5% kinetická. Je to nicméně totální existenční válka, která skončí tím, že zůstane jen jedna strana, ta druhá zmizí. Pro Rusko je to válka o přežití ruské civilizační říše, což je stěží drobná záležitost. Kromě toho by se tato válka, z 80, 15, 5 mohla rychle změnit na kinetickou z 0, 0, 100 Rusko tedy muselo být opravdu velmi opatrné. Nyní, zhruba o 7 nebo 8 let později, vidíme, že Rusko vítězí, což je velmi dobré. Ale tato válka ještě zdaleka není u konce. Takovéto procesy jsou velmi pomalé a Rusko nemůže jednoduše předpokládat, že spíše to stejné bude stačit na vítězství. Celkově vzato byla dosud ruská politika vůči kolektivnímu západu jednak rozumná, jednak velmi účinná, ale nyní nastal čas na významnou změnu. Pokud by Kreml ignoroval tyto měnící se okolnosti, potom by Rusko mohlo být znovu donuceno řešit pomocí armády to, co diplomaté nedokázali ochránit a uchovat. Pokud Bůh dá, Putin bude dbát po naučení z dějin Ruska. Uf, to bylo dlouhé. Tak teď alespoň doufám, že vás to zaujelo stejně jako mě. Odteď se budu snažit být ve svých příspěvcích výrazně kečí, alespoň co to budu snažit. Už jen proto, že náš čas je omezený. A teď tu mám pro vás zprávu, která je opravdu, ale opravdu zajímavá. Ve Švédsku dochází k takovému nedostatku elektrické energie, že museli spustit nouzově elektrárnu na naftu. Přesně tohle jsou plody práce ekologických aktivistů. Jaderná elektrárna Ringhals byla fuj a proto se rozhodlo o jejím odstavení. Tahle elektrárna měla plánovanou životnost do roku 2025. Oficiálně nebyla výroba elektřiny rentabilní. Aby bylo jasno, Ringhals je jaderná elektrárna, která se nachází na poloostrově Vere, švédský Värnhalven, snad jsem to jméno moc neskomolil, v obci Warberg, přibližně 65 km jižně od Jeteborgu. S celkovým výkonem 2190 MW je druhou největší elektrárnou ve Švédsku. 70% jí vlastní společnost Waterfall a 30% společnost Uniper SE. Závod má dva tlakovodní reaktory R3 a R4. Třetí tlakovodní reaktor R2 byl trvale odstaven v roce 2019. 31. prosince 2020 byl také trvale odstaven reaktor R1. Těm zeleným šílencům doporučuju honem rychle se tam na těch jejich elektrokoloběžkách dojet podívat, neb velice brzy se tam při své inteligenci dostanou jen pěšky, protože při přístupu k energetice, který mají, velice rychle dojde k blackoutu celosvětového rozsahu. Za situace nedostatku elektřiny a jejich omezených zdrojů se dá snaha o masovou elektrifikaci aut považovat za čiré pokrytectví a nebo úmyslnou sabotáž. Tak dál. V úterý 9. zasahovala městská policie Praha proti sánikujícím dětem na Petříně. Pod hrozbou pokuty až 10 000 korun Vyhnala celou třídu jedné místní mateřské školky a běžkaře i snowboardiáky. Internet si z Liberálně demokratického vedení Prahy začal okamžitě dělat legraci, a lidé nadávali přímo hřibovi na jeho Facebookovém profilu. Primátor hřib se zalekl a vypustil do světa dezinformaci, která měla vysvětlit, že on za nic nemůže, že za to může jakási 20 let stará vyhláška. Jenže to je opět lež. Celou dezinformaci popsal novinář z české televize Hanuš Hanslík. Pražská vyhláška opravdu zakazuje zimní sporty v parcích, ale jen na konkrétních pozemcích, vyjmenovaných v příloze jedna vyhlášky. Jejíž screenshoty jsou k nalezení na stránkách magistrátu. Pozemek, na kterém děti bobovali a kde strážníci zasahovali, tedy parcela 919 lomeno 1, lze ji dobře identifikovat podle fotek a videí, mezi těmi zakázanými nejí. Takže se na tomto místě lyžovat, bobovat a sáňkovat smí a strážníci byli mimo. Podle mluvčí strážníků akci vyvolalo vyjádření ministra Hamáčka, který odpověděl na otázku Primy, že na Petříně nejsou sjezdovky. Reálný stav situace si neověřil nikdo, politici, strážníci ani novináři. Nebudu dělat, že jsem na to přišel sám. Už od odpoledne toto info koluje po sítích. Já jsem si to teď jen ověřil, trvalo to pár minut. Nechápu, že to neudělal nikdo z autorů, kteří o tom psali. Hřib, když zjistil, že městská policie Praha, která je ze zákona podřízena přímo jemu, šikanuje desítky dětí, jejich učitelky i mladé snowboardiáky, přišel z verzí, že nikdo za nic nemůže, že to zakazuje jakási vyhláška. A opět lhal. Že ti piráti nebyli stejně aktivní, když lidé sánikovali a lyžovali a proháněli se v lidicích na památných místech, na místech obce, kterou v roce 1942 srovnali se zemí němečtí nacisté, přičemž muže zavraždili a ženy a děti odvlekli do koncentračních táborů, ze kterých se ne všichni vrátili. Podobná situace byla i v sousedním Německu, kde lidé sánikovali na místech hromadných hrobů v někdejším koncentračním táboře Buchenwald. Podle historika a ředitele památníku Lidice Eduarda Stehlíka jde o nepochopitelnou věc – Hovoří o selhání osvěty a průšvihu hlavně rodičů. V tom, že se jedná o chabou osvětu a selhání rodičů, nelze pochybovat. Ovšem pan plukovník poněkud pozapomněl na to, jaké klima je ve společnosti vytvářeno, kdy se relativizují německé válečné zločiny a jak se v tomto případě z viníků dělají oběti a z obětí viníci. Ale zpět k pirátům. Lhaní je pirátskou doménou a nejen jí. Piráti, tahle krajně levicová strana, která prosazuje neomarxistické, i když mi dost dobře není jasné, proč neomarxistické, když to s marxismem nemá vůbec nic společného. Takže tahle strana prosazuje šílenosti, jako je manželství mezi dvěma muži nebo ženami, v podstatě prosazuje likvidaci České republiky a vznik Evropské federace, neb oni nejsou Češi, ale Evropané. Vlastenectví je jim cizí a zasazují se o dovoz pochybných individuí z Afriky a islámských zemích. Mám pokračovat? Snad ani ne. Tak půjdeme dál. Včera v Českotelevizní 24 byla hostem pořadu interview ČT24 ředitelka Sůkl Irena Storová. Ta řekla, že se určitě nechá očkovat proti koronaviru, upozornila však – že pouze takovou vakcínou, která bude schválena Evropskou lékovou agenturou. Andrej Babišovi by podle svého vyjádření v pořadu řekla, že předzásobit česko-ruskou vakcínou je nejistá investice. Může být báječná, nebo také báječná být nemusí. Je to v tuto chvíli trochu riskantní, upozornila. Minimálně by podle ní bylo dobré počkat na to, až sami rusové požádají o registraci své vakcíny. Tady už vážně nemá cenu pokračovat. Pane Bože, co tam ta ženská ještě dělá? Jak může někdo vést cukl, tedy státní ústav pro kontrolu léčiv, a přitom říkat, že se nechá očkovat něčím, až když to schválí EMA, tedy Evropská léková agentura? A ještě řekne, že o Sputniku V nic neví. Snad jen to, co si přečetla v nějakém časopisu. Tak se ptám, jak je možné, že tahle organizace ještě existuje, když nemá právo, jestli tomu dobře rozumím, rozhodnout bez posvěcení svého pánička z Evropské unie o tom, jaký lék je možné na území naší země použít? Ale možná, že nám ten Eurosajus Sputnik V dovolí použít, až u nás ten Pfizer a Moderna dokončí klinické testy těch svých srček. A jen tak mimochodem. Včera ten ústav, o kterém jsem před chvílí mluvil, tedy státní ústav pro kontrolu léčiv, přijal hlášení o úmrtí člověka, které, jak bylo jemně řečeno, mohlo souviset s vakcínou proti COVID-19. Senior byl v terminálním stadiu jiného onemocnění. V české televizi to řekla ředitelka súkl Irena Storová. Úřad nyní bude podezření na možný nežádoucí účinek zkoumat. Senior dostal první dávku očkování 9. ledna. O jaký typ vakcíny šlo, Storová neuvedla. V té době byla v Česku k dispozici jen očkovací látka od firm Pfizer a BioNTech. Může mi někdo říci, který idiot mohl rozhodnout o tom, že člověku v terminálním stadiu jiného onemocnění má být píchnuto něco od Pfizeru? Aby bylo jasno, terminální stádium je konečná fáze života hranice mezi životem a smetí. Z těchto informací si člověk může vyvodit jen závěr, že z toho chudáka na pokraji smrti si nějaké prase udělalo pokusného králíka. No a teď si budou zkoušet, co to udělá, když od půlnoci uzavřou tři okresy. Vládní kabinet tak rozhodl o tom, že až na výjimky bude osobám, které v těchto oblastech bydlí, zakázáno výjíždět. Osobám, které zde nebydlí, zase přijíždět upřesnil. Opatření má také několik výjimek. Dovolené jsou cesty například do zaměstnání, škol, zdravotnických zařízení, kostela či na úřad. Kdo chce výjimku, musí důvod cesty doložit, zdůraznil Blatný. Do okresů nebudou moci podle Blatného přijíždět lidé, kteří tam mají nemovitost, ale trvale tam nebydlí. Cílem je, aby se tam nesetkávala celá republika, což přetěžuje místní nemocnice, řekl minister. Zaplať Bůh, že existují výjimky pro životně důležité věci. Člověk sice nebude smětníkám, ale do kostela, do kostela jít bude moci. Musím velmi ocenit to, že SPD zůstala konzistentní a nenaskočila dnes na vlnu, kterou se ti oposumové ve sněmovně pokusili vytvořit a za ní se schovat při vyhlašování nouzového stavu, kdy hlásají všichni a nebo nikdo. Hedinství tak nějak skrýce za kolektivní odpovědnost, aby se pak mohlo říkat, my to okno nerozbili, ne, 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 ale ostatní u toho byli taky. Něco z toho by mělo být volitelné. A mimochodem, už jsem zahlédl titulky v médiích: SPD do toho hodila vidle. Zajímavá myšlenka. To tedy znamená, že SPD má sílu, že není žádná popelka, že se s ní musí počítat. A na závěr se podívejme s doktorkou Pekovou na vakcíny a to, co je kolem toho. Vakcína nemusí fungovat. Byla vyvíjena proti si, co se tu už nevyskytuje, řekla v rozhovoru pro reflex mikrobioložka Sonja Peková. Podle ní nemusí fungovat na britskou mutaci koronaviru, navíc není jisté, co udělá za pět až deset let. Také přiznala, že se očkovat nenechá. V rozhovoru Peková také řekla, že je přesvědčená, že viry, které způsobily druhou i třetí vlnu, měly jiný kmen a byly uměle modifikované. Stejně na tom je podle ní i britská mutace. Domnívám se, že vakcína nemusí fungovat. Byla vyvíjena proti čemusi, co se tu už nevyskytuje. Někdo sice tvrdí, že jeho vakcína bude fungovat i na ten britský kmen, ale já si o tom dovolím pochybovat a to především na základě toho, kolik významných mutací tento britský kmen nese a jak velká heterogenita, tedy sekvenční různorodost, mezi kmeny existuje. Vakcíny, které již existují, mohou mít problém s kmeny, jenž tu aktuálně cirkulují. Rozumí prý tomu, že farmaceutické firmy dost vykrvácely a potřebují investici zpět. Také řekla, že s geneticky modifikovanými vakcínami v tak revolučním provedení, jak jsou vakcíny proti koronaviru, nejsou v medicíně dostatečné zkušenosti. Neznáme jejich dlouhodobý bezpečnostní profil. Nebála bych se tolik okamžitých efektů, ale těch, které mohou nastat za pět až deset let. Pokud je někomu třicet let, může to být riziko. Já se očkovat nenechám podotkla mikrobioložka. Peková ještě v říjnu tvrdila, že druhá vlna pandemie nepřijde a do Vánoc virus zmizí a na nejvýš zůstanou jen lokální ohniska. V současné době Peková říká, že měla pravdu. To, co na podzim i v zimě mezi námi kolovalo a koluje, jsou podle ní už jiné kmeny, jiné viry, které nejsou potomky toho jarního. Zkusím to vysvětlit laicky. Příkladem: vezměte si psy. Pes je virus a jednotlivá plemena, třeba německá doga, čuvač či kokášpaněl, jsou kmeny. A ty kmeny mají svůj specifický mutační vzorec, podle něhož se poznají. Obrazně řečeno, na jaře jsme tu měli mírnějšího čuvače, počátkem podzimu už ostřejšího kokášpaněla. Dnes se šíří ještě nebezpečnější doga. Britská varianta, která se tu už také vyskytuje a my ji ku příkladu identifikovali ve slánské nemocnici, se pozná podle specifických mutací, jež nese pouze tento kmen. I vnější projevy jsou jiné než u toho jarního viru. Častěji se přidružují zdravotní komplikace, popsala mikrobioložka s tím, že britský kmen by mohl být superostrý vlčák. Podle ní je každá vlna způsobena jiným, novým virem a nemají nic dočinění s tím jarním, ten vymizel. A britská mutace je už čtvrtým kmenem v pořadí. Jarní kmen byl první, zářijový druhý, prosincový třetí a nový britský je čtvrtý. Já bych to s nadsázkou skoro nazvala, že to na jaře byl sars 2 v září sars 3 v prosinci až dosud SARS-CoV-4, a britská mutace by se měla jmenovat SARS-CoV-5. Každá vlna se chová klinicky trošku jinak. Virus má jiný genom, jiný program, podle něhož je napsán, upřesnila Peková. Pokud by druhá nebo třetí vlna vznikly z té první, tak bychom ty mutace, které virus v průběhu času nabral, viděli i ve virech druhé a třetí vlny jenže tomu tak není. Odkud se vzali, netuším, podotkla Peková. Dodala, že kmeny jsou si navzájem velice podobné. Ale je to něco jiného. A já nevím, kde je ta jeskyně, z níž vylétají. Upozornila mikrobioložka s tím, že viry jsou podle ní uměle modifikované. Moje poselství se od jara nezměnilo. Najděte tu jeskyni, ze které to vylétá, Zavřete ji, zavřete její zaměstnance i její management. Mně nikdo nevymluví, že ta mrcha či mrchy nejsou nějak uměle modifikované. Mnozí říkají, že se máme připravit na další pandemie. Pane Bože, v žádném případě tohle se nesmí stát precedentem, vyzvala Peková v rozhovoru. Zároveň dodala, že virus se vůbec nechová tak, jak se chovají přírodní izoláty? Vymyká se všemu, co jsme kdy viděli. Je z netopíra a je upravený, aby infikoval lidi, řekla Peková s tím, že si netroufne vůbec tvrdit, jestli epidemie skončí britskou mutací, která podle ní pravděpodobně udělá další vlnu, neboť je hrozně infekční. Buďme zkrátka ostražití. Nadále testujme a objektivizujme co se přesně v danou chvíli děje, zdůraznila mikrobioložka. Tak jen krátce dodejme. Naše druhá nejmilejší na žebříčku dokonalosti, samozřejmě, že až jak jinak, po ČT24, americká zpravodajská stanice CNN Prima News, které se podařilo na třetí místo odsunout Bčko ČT24 seznam zprávy. To ústy své mluvící hlavy Karla Voříška uvedla takto: Na jaře předpovídala další vlny nákazy, pak mluvila o tom, že je vir uměle vytvořený. Teď doktorka Sonja Peková varuje, že vakcíny na COVID-19 nemohou fungovat. Podle ní nové mutace viru opět někdo vypustil z laboratoře. Podle jiných expertů je to ale nesmysl. A pak začne dehonestační kolečko. Na obrazovce je předveden imunolog Václav Hořejší, který řekl: To, že by se to skutečně tady dělo a nějaký zločinci by prostě tohle vyráběli a zamořovali by tím svět, na to nejsou prostě důkazy. Čili jen plky bez jakéhokoliv zdůvodnění. Že mu to na stará kolena stojí za to. Ale asi ano, neboť v zájmu rodinné pohody. Může jeho manželka ve frontě u nějakého hyper super gigamarketu říkat babám okolo sebe, hele holky, můj starý byl včera v televizi. Prý se hlásí k římským katolíkům, je tedy věřící. Takže s použitím stejné logiky se jej tedy ptám a chci po něm, aby mi dokázal, že Bůh existuje, neboť doposud jsem o tom nezaznamenal žádný hmatatelný důkaz. A věřící Nech mi můj příměr laskavě odpustí. Tohle se ale nakonec dá přejít se schovývavým úsměvem. Ovšem, když nastoupí takový Milan Kubek, pak se to fakty začne hemžit. Tenhle týpek, který se před 15 lety ve svých 37 uvelebil v křesle prezidenta lékařské komory, je nepochybně odborník na svém místě. Protože všude byl, všechno zná, od všeho má klíče a babičku čet nejméně dvakrát. A po třetí ji viděl s Geislerovou. Z toho důvodu si dovolí na televizní obrazovce důstojně vykráčet ze vstupních dveří polikliniky Prosek, kde jej, samozřejmě náhodně, odchytí investigativní novináři z Primy a on z bohorovnosti sobě vlastní vypustí a v tomto konkrétním případě neváhám použít výraz, vypustí z huby do respirátoru a mikrofonu slova. Psychiatři říkají, že blud nevyvrátíš, to je ta základní charakteristika bludu. A důležitě dodá. Mně ta její prohlášení spíše uklidňují, protože co paní doktorka řekla, v tom se vždycky spletla. Zase žádný argument, jen keci. Takže v tento okamžik je každému jasné, že mluví o sobě, Nep se považuje za odborníka a co jemu, prezidentovi a angiologovi, bude nějaká mikrobioložka vykládat, že? A následně se i správně diagnostikuje, neboť pokud je mi známo, tak šílenství je ztráta rozumového úsudku, pomatenost, nepříčetnost a bláznovství. Přesněji psychopatologie chápe šílenství jako různé formy pomatení a duševní chorob. Myslím, že by mělo být proskoumáno, zda je schopen vůbec vykonávat praxi v oboru angiologie, zabývající se například bercovými vředy nebo rajnoudovou nemocí či syndromem. Tato nemoc je charakterizována opakujícími se záchvaty zblednutí a bolestí periferních částí těla, zejména pak prstů na rukou. Způsobují to křečovité stahy drobných tepen a tepének, které vedou k poruše krevního zásobení postižené oblasti. Jak vidno, tento obor je zcela zjevně vlastní sestra mikrobiologie. V tomto jeho případě díky poruše krevního zásobení je s pravděpodobností hraničící s jistotou zasažen i mozek. Možná by se ten mozek dobře výjímal v lihu, pokud ovšem už v něm není. Myslím, že z těchto dvou dříve uvedených důvodů vlastně tří, protože sedět v kuse na lékařsko-prezidentské židli 15 let je hodno, vlastně je to kvalifikovaný důvod k přeskoumání duševního zdraví daného jedince. A obdobný případ je sezení na židli předsedy ústavního soudu, tam je to ještě o tři roky víc. No a pak se divte doktorce Pekové, že nechce s médií mluvit. To je už pro dnešek konec. Takže na závěr zahrajeme prezidentu lékařské komory Milanu Kupkovi a jeho soukmenovcům. A teď už se od mikrofonu studia Kalich a jeho monitoru loučí až do pondělí Ivan Votava. Naschledanou, přátelé.